Meteorologové v příštím týdnu hlásí ochlazení a provozovatelé ski areálu se těší na start nové sezóny. Logicky pro ně čím dřív začne, tím líp. Kam vyrazit na lyže v Česku a kam v zahraničí? Jak a na čem ušetřit? Kde si užijete svahy s dětmi a kam naopak míří náročnější lyžaři? A konečně, kde neriskujete bláto místo sněhu? To všechno se tento týden pro vás snažil zjistit Tomáš Vojáček. Lyžařská sezona klepe na dveře a milovníci zimních sportů jako každý rok řeší důležitou otázku. Lyžovat v Česku nebo vyrazit do zahraničí? Do Čech je to jednodušší a v zahraničí je to lepší. Když jedu, tak spíš do Čech. Vysoký Tatry. Je to tam příjemný, domluvím se. Lyžování v Česku nahrávají 3 silné argumenty. Doma se bez problému domluvíte, na svahu jste za pár hodin a ceny i přes meziroční růst o pár procent zůstávají poměrně příznivé. V Čechách počítíte skipas od nějakých 400 korun, průměr je okolo těch 500 korun, pak samozřejmě ta střecha je třeba 800 korun. V rakouských střediscích pořídíte skipas od 37 eur až do nějakých třeba 55. V čem ale se zahraničními, zejména alpskými středisky zatím soupeřit nemůžeme, je úroveň služeb. S tím, že vyšší hory znamenají delší sjezdovky, se holt musíme smířit. Proč se ale většina areálů v Česku stále brání propojení sousedních svahů do ceny jednoho skipasu, lyžařům hlava nebere. Lyžař v Česku by si navíc klidně mohl postěžovat, že oproti zahraničním střediskům si ho ta domácí tolik neváží a nehýčkají věrnostními balíčky, které by ho přiměly se do nich vracet. Zatímco v Rakousku předplacené rezortní karty umožňují lyžařům využívat nejen desítky či stovky kilometrů sjezdovek, ale také slevy na občerstvení nebo třeba vstupy do sauny zdarma, na České hory tato v uvozovkách revoluční novinka v podobě takzvané chytré sezónky dorazila až letos. Ta chytrá sezónka vám umožňuje lyžovat teda v průběhu celé sezony, je začleněná do systému, který Špindl nazval GoPass, který vlastně vyhodnocuje vaše potřeby a dokáže vám tam potom nabídnout různé související benefitní programy. U chytré sezonky i nákupů skipasů obecně platí. Čím dřív nakoupíte, tím víc ušetříte. Kdo nezaváhal, do konce letošního dubna si mohl pořídit celosezónní permanentku do Špindlu za 4 990 korun pro dospělého a 3 490 za dítě. Při ceně 850 korun za jednodenní skipas se taková investice vyplatí už po 6 dnech na svahu. Že na podobné slevy rodiny s dětmi, na které české ski areály cílí především slyší, konečně přicházejí i jejich provozovatelé. Na vás už zůstává si jen patřičnou slevu vyžádat. Skoro každé české středisko má nějaký ten rodinný skipas. Ať už je to 1+2, 2+1, 2+2. Zhruba to vychází cenově 2+2 od nějakých 1200 do 1800 korun. Takže potom, když to přepočítáte na tu jednotlivou osobu, tak vám vyjde docela příznivá cena. Ze zhruba 400 tuzemských areálů si podle své chuti vybere každý. Pokud se ale chystáte vyrazit na lyže s celou rodinou, v těchto dvou podle odborníků rozhodně neprohloupíte. Je to hodně zmiňované středisko, které se mi velmi líbí profilem sjezdovek, protože tam najdu hodně sportovních sjezdovek, je ta Dolní Morava. Hodně se na děti specializuje i Dolní Morava, především těmi balíčky, kde to máte spojené jak s výukou lyžováním, tak i s nějakým čistě hlídáním těch dětí. Takovou jedničkou, co se týká rodinných areálů, je Lipno. Je velmi orientované na děti, ať už se jedná o to, že je tam třeba velký dětský Foxpark, kam je vstup zcela zdarma. Ta strana směrem k přehradě je teda vhodná spíš pro ty děti, ta je velmi mírná, ale na tu druhou stranu už najde i červenou sjezdovku. Rok co rok ale stále více českých lyžařů lákají zahraniční střediska. A to nejen kvůli několikanásobně delším sjezdovkám. Češi v posledních letech nechtějí riskovat lyžování na blátě, proto v rekordních počtech míří do zahraničí. Ani taková týdenní lyžovačka v rakouských Alpách dnes už nutně nemusí zruinovat váš rodinný rozpočet. Obzvlášť, když vyrazíte po vlastní ose a vyhnete se předraženým a profláknutým střediskům. Takovým vyhlášeným rodinným střediskem je například Štubaj, kde to obecně spočítali, že rodina s dětmi, když jsou rodiče a 2 děti, tak to vyjde na 20 000 na nějakých 7 dní, což je vůbec nejlevnější cena v těch Alpách. Sice ještě o poznání
Není dražší, ale o to větší zážitek čeká na lyžaře v italských Dolomitech. Cena jednodenního skipasu v hlavní sezóně se v nejrozsáhlejší lyžařské oblasti Evropy, Dolomity Superski, letos vyšplhá na 57 €. Ale dostanete za ně přes 500 kilometrů špičkových tratí. Pokud chcete ušetřit, vyplatí se vám vyrazit mimo hlavní sezónu. Kromě nižších cen vás čekají i poloprázdné sjezdovky. Tam už se spíš potom vyplácí kupovat vícedenní skipasy, kdy nejvýhodnější asi 6denní. U Itálie bych klidně preferovala i nějaké cestovní kanceláře, které vám nabídnou okrajové termíny, které jsou výrazně levnější. Je to nějakých 10 € třeba na dospělého. Výhodou je, že v Dolomity Superski dítě do 8 let má skipas zdarma v doprovodu rodiče. Zalyžovat si za rozumnou cenu už dnes není problém ani v Česku, ani v zahraničí. Stačí se řídit pár jednoduchými pravidly. Vybrat si vyhovující areál, nakupovat ideálně v předstihu, zjistit, na jaké slevy a bonusy máte nárok a na jejich dodržení si stát za každou cenu. Pak už zbývá jen doufat, že sněhová nadílka bude bohatá. Lyžařská sezóna zatím odstartovala tady na Monínci. I další střediska ale hlásí, že jsou připravena na nával lyžařů i sněhu.